Nazdárek panstvo, vítáme vás tady s háječkem opět u další části tady z našeho turné. Dneska bychom měli už konečně dokončit skupinu a pak už začne konečně to pravý ořechový. Jinak tady samozřejmě jsem s háječkem, s kým jiným bych to taky komentoval, že jo? Ahoj. Zdravím všechny, ahoj, ahoj. Ještě chviličku počkáme, než teda přijdete a pomalinku teda ale jistě začneme, ať to máme za sebou, protože to máme strašně moc. Rovnou teda, jak jsme se bavili, koho budeme teda mít jako první? Davida proti Deignovi. Krát já se potřebuji zjistit, kdo to byl. Marianne Filip a David? Jo, a jmenuje se, je uložený jako trojka prostě. Jo, trojka mám. Dobroš. Krásásky si dá ještě možná brzo, oni než sem dojdou, pacholci. Než zjistí vůbec, že to jede. Čísbu, nazdár, vítej. A tady to máme připravené, já si to napíšu, ať to teda víme. Takže si napíšu Daigen. Ten bude hrát za Averny. Versus David. A ten má Epirus. Dobře. Jasra, nazdar, Revare. Vítejte chlapci, vítejte všichni. A rovnou tady potom dám teda ještě to další, jak to máme. Takže Maselie. Jo, to je potom to druhý, no. Versus Partie, no, taky bude zajímavý. Tak, vítáme vás tady všechny, samozřejmě ještě chviličku vydržíme, můžete sázet, takže si vsaďte. Máme tady teda první zápas mezi teda Daignem, který bude hrát za Averny, a David bude hrát za Epirus. Octavie, nazdar, vítej. Pomalinku sem přicházíte, což je dobře. Kubíku, vítej kamaráde, ahoj. Snad si to společně užijeme tady. Máme tady celkově, jsme počítali, že máme kolik? 12 zápasů? 12 bitev by mělo být. 12 bitev, takže... Mělo by to být dokončení skupiny a od bychom vlastně rozlosovali playoff, nebo rozlosovali podle toho, jak se umístíte. Tak... Já si tě ještě možná zkusím dát trošku nahlas, ale já už tě asi víc nedám. Já si když tak můžu citlivost na mikrofonu trošičku poladit. No, tam je hlavně ten šum, no, ale to nějak zvládnem, no. To je dost, 12 bitev, to je, to jo. Tak jsme taky teď nemohli streamovat, že jo? Nemohl jsem za to se omlouvám, ale teď už to půjde. A z toho ještě jsem hrál já, no. Je to tak. My půjdeme teď postupně, protože posledně vlastně jsme se bavili, že mi tady něco chybí. A to mi chyběl tady Daign, takže Afabry, ahoj. Tak asi pomalinku, hele, můžeme začít. Samozřejmě budu rád, když se na to podíváte potom ze záznamu. Od všech bych byl rád, byste se na to podívali. Ať se to propaguje trošku. Takový to, když nemáš s kým hrát, tak jdeš na Patragonu stream. Přesně, takhle to má být. Já už teda jsem si tu vidku zapnul, už se tady koukám na armády, co jsou vidět. Tak já to zapnu. První. Už tak to hnedka si zase pauzní. Mikeyno, nazdár, vítej. Tak. Vidíme tady Epirus, což je David. Takže já se tady asi podívám na Epirus a ty se podíváš potom na Daigna. Určitě. Dobrá tedy, takže máme tady sloníky, na který se těším po delší době zase. Konečně tady máme sloníky, máme tady tesálskou jízdu. Máme tady jenom jednou, pak tady máme helenskou královskou jízdu, což je generál. Dvakrát tady vidíme peltasty, po pravé straně jsou tady žoldnéřství italští kopinníci a přední linii jsou hopliti dvakrát a pak tady jsou italští šermíři třikrát. Takže zajímavě poskládaná armáda. Dragone, vítej, ahoj. Vítáme vás tady všechny. Tak, teď se můžeme teda háječku podívat i na druhou stranu. Zatím teda vidíme docela solidní prd.
Zatím toho moc nevidíme, ale co tady máme? Tak vepředu máme bojovníky skupin a vyvolení kopytníky. Za nima si přišli na bitvu úplní naháči. Prostě si řekli, že naháči půjdou, že si půjdou zabojovat. Přesně, ty tam vlítnou a zkusí tam něco rozkrájet. Za nima máme dvoje prakovníky keltský, pak tady máme generála, což je šlechta s kopím, a za nima vidíme zatím lehkou jízdu. Uvidíme, co je ještě schovanýho v lese, myslím, že tam bude ještě určitě nějaká jízda, nejsem si týka jistý, co tam měl při tom načítání. Tak, a tak, slyšíte háječka dobře, nebo si má strčit mikrofon do pusy? Jinak to zase budou ochranáři zvířat dávat pokuty? Ne, nám ne. Věřím tomu, že sloni hele nepomřou. Tak jo, tak já si myslím, že to můžeme tak pustit. Tak já to zapínám, jo? Teď. Tak jdem na to. Vidíme, kdo udělá první krok, kdo se pohne a kdo bude čekat. Vidíme vlastně, že celá ta armáda Davida je teďka, myslím, skovaná pro soupeře. Ne. Ne, tak, Daigeron za ty Averny by měl vidět podle mě Davida úplně krásně. Vynořili se nám tady další naháči, další prakovníci, bojovníci s kopím, svobodní odvedenci dvakrát a keltský válečníci, takže to nebudeme mít jenom kontaktní pěchotu, jenom naháče. A ještě dvě jednotky jezdců se vynořily. No ty naháči nebudou špatný, jako ty naháči podle mě by tam odvedli dobrou práci, ale... Uvidíme, co to udělá. Ale zase to, že byli bez oděvu, tak při zranění měli menší šanci na infekci rány, takže to bylo docela výhodné ještě s tím, že bez oděvu byli i pohyblivější a mrštnější. To máš pravdu. Vlastně neměli žádnou zbroj na sobě, takže se mohli pohybovat, hele, jak... Tak a vidíme, že se vlastně i David přesune blíž k soupeři. Přesouvá vlastně všechnu svoji pěchotu. Tak nic. Já teda jenom doufám, že konečně uvidíme ty slony trochu líp zapojený, že zase nebudou čekat celou hru. No tam že vlastně my minule furt stáli a koukali a pak se rozeběhli, až když bylo hotovo. No hlavně, když si vezmeš, tak jako David má jenom vlastně jednu tesálskou jízdu a vlastně Daigeron ten má čtyři, takže jako ta jízda by tam mohla udělat hodně. A ještě se nám tady vynořili harcovníci dvoji u Daigna. Má čtyři střelecké jednotky, no to nevím. Čtyři střelecké jednotky, to jsem zvědavý, jestli je využije. Vypadá to, že jde dopředu, že se toho nebude bát a že bude iniciovat tuhle hru on. No já si spíš myslím, že David jako by měl jít kupředu, protože ty střelci přeci jen, neříkám, že jsou kvalitní, víš, co k tomu máme oba dva za názor, no, ale vlastně. Jako furt čekat na to a nechat se ostřelovat, to je taky blbost. Takže... To je taky blbost, určitě. Uvidíme. David přesouvá vlastně svoje kopytníky, svý peltasty, ne, to jsou žoldnéři, peltasty jsou ty střelci, ty přesouvá vlastně na druhý kraj, než je měl doteď. No hlavně posílá generála dopředu. Pomalu jde dopředu se slonem. Což je podle mě blbost, já bych ho nechal vzadu a potom ho využil až na konci, ale uvidíme. Daigeron přesune ty svý střelce všechny do lesa, nebo dozadu někam, nevím, kam si jde. Ty střelci ho zmasakrujou, tak nevíme ještě, nevíme. Uvidíme. Každopádně ty sloni jsou teďka už v tom, že kdyby je natočil, tak s nima může zkusit střílet. No tak on se slonama střílí, ale jako spíš ale co udělá dvouma. No. Zabili někoho, ještě ne, to jsou zase takový ty varovný střely, hele, nechoďte sem. Nic takovýho, hele, další dvě střely letěj, vidíme. Ale David přesouvá armádu. Přibližuje se blíž, což je dobře. Tak ti střelci spíš donutí oponenta, aby zautočil, přesně tak, je zbytečný, hele má. Daigeron má převahu střelcema, takže je dobrý prostě proti němu vlítnout hned. No, vidíme, že tam s těma střelcema vymýšlí nějaký zajímavý move. Kdy má ty keltský... Jo, to jsou válečníci tohle, aha. A ty střelce přesunou vlastně zpátky teda. Ty, ne, prakovníky dal nalevo, ty harcovníky nechal na pravý straně připravený na ty slony. On nemá speciálně kvůli těm slonům asi. No tak on spíš asi teď Daigeron podle mě neví, co teď má dělat, on spíš čeká, no. Tak má výhodu, jako proč by útočil. Je to tak. Ale střelci zase, sloni pálej, takový varovný střely zase, tak pojď, zautoč na mě. Nic moc neudělá asi ty sloni. Tady, ne, jsou varovný střely jenom. Teďka si tady budeme vyměňovat názory chvíli. A
a pak no, to skončí za 25 vteřin. Daigon nestřílí, takže jako zatím to Daigon, nejsou takový. No, on není, on totiž Daigon ještě nemá range na to, aby střílel úplně. Ale už jde, už vidíme, jde, už a vidíme, že se teďka vlastně pohybuje svou armádou dopředu. Uvidíme, jestli to narašuje, nebo co vymyslí. Přesunuje si hlavně teda ty harcovníky, který jsou podle mě vyloženě na ty slony, aby je pobili těma kopíma. A už tam vidíme, že tam začíná sypat. Ale David se rozběh. Což Davida donutilo k tomu, aby se rozeběhl vlastně kupředu a zaútočil. Jenže rozběh se jenom s dvouma jednotkama, tam ty mu jdou pomalu, takže... Ty jdou pomalu a zároveň dostávají, ale to nedává damage. Zároveň vidíme teda, že Daigon se přesunul víc dopředu, aby byl schopen kropit těma kopíma. Ale Daigon se snaží zjíždou to oběd, což dělá dobře, to dělá hodně dobře. A mezi tím ale David napadl svojí jízdou tady ty kopitníky. Ta jízda to asi odskáče těžce, protože no, ještě je tam kropená těma harcovníkama. Podívej se na generála, ten je úplně opuštěný, bez ničeho. A to si myslím, že možná ty koně tady vyřešej toho generála. Uvidíme. Vlastně on tam přesouvá jednu tu tesářskou jízdu, ale ta je teda skoro kaput. A zatím Daigon keltskýma válečníkama to chce asi obejít a rašnout dozad. Což dělá dobře, hoplity. A běží tam ty žoldnéři, tam si myslím, že ty chytnou ty kelčtí válečníci. A teď vidíme vlastně, že ty harcovníci, tak ty už jdou na ty slony. Vidíme, jestli něco udělají, nebo jestli na ně jenom naběhnou a nechají se přejet. S těma slonama musí prostě hejbat, klikat. A furt s nima jezdit. A zároveň v tom středu tam má vlastně, tam mají ty italští šermíři výhodu proti těm kopytníkům, které tam úplně masakrujou, což si myslím, že na tom středu by to mohlo rozhodnout. Zatím sloni projeli dvě jednotky. Hele, vypadá to ale pro Davida, že to vypadá, že najedou. Ten by pěchotou to mohl ale prorvat. Pěchotou by to mohl prorvat, ale zároveň teďka tam najíždí jízda dozad jeho střelcům, Davidovým. Jo, ještě na generála. Zatím tam generál a sloni už jsou to. Sloni budou za chvíli nepoužitelní, protože jsou mimo kontrolu teď momentálně. Je nemůžou ovládat. Což si myslím, že není úplně dobrý. A ty jedny kopytníci na tom středu už to vzdali. Ty to vzdali, tam si myslím, že bude mít velkou výhodu teďka David na tom středu. Krásný jestli ty, charge. Jestli ty šermíře využije. A sloni padají, ty tam dostávají od těch harcovníků. Hele, střed. To bude generál out. A ten střed už se pomalu, ale jistě vlastně dostává na stranu Davida, kdy ty kopytníci dostali hrozný náhůr. Jenže on by potřeboval vzít tu pěchotu a třeba ji poslat doprava a doleva, víš, dozad. Jo. On je poslal obě dvě, poslal vlastně na levou stranu, což je na levou stranu, přesně. Ale teďka si všimnu, že mu je tam kropí těma prakovníkama, tak se rozeběh proti ním s jedněma těma pěšákama. Slon zbyl jeden, čtyři zbyl, to znamená... No. Krásný čář, teda od Daigna. To je generál z bitvy, jeden generál je pryč. Ale ten Daigna dal krásný čár dozad tady kopinníkům, hoplitům, s jízdou. Koukám na to. Ale oni se docela držej ty peltasti, všimnul jsi z toho? Ty peltasti normálně odolali. Ty peltasti jsou na to stavění, si myslím, ale jako fakt to tankou jenom a zároveň zbytek pole, tak jako nějak mi přijde, že teďka se to převáželo hodně na Davidovu stranu. Taky si myslím. Ale ještě furt kdy musí... vlastně on vykropil celou, on tam zvládnul ten čarčich koní dozad, to si podržel a teďka tam zabíjí válečníky a ten střed je takový hodně na Davidové straně z důvodu, že vlastně teďka tam načaržuje další jednotky dozad, pak se tady ty italští žordeši kopytníci udržejí, tak je může doběhnout dozad a vlastně vyřešit tam generála. Zároveň teda tam ta jízda dělá těm hoplitům asi docela do těch zad nepříjemný damage. No a podívej se, peltasti sice, ale má tam dvě jízdy. Ty sloni nebyly generál. Ne, nebyly, to byla vlastně nebyly. Ta helenská královská jízda. Ta helenská, jo. A sloni tam stojí dva chudáci sloni v opuštění. Oni toho moc asi neudělají, jo? No asi ne. Ale podívej se, střet je podle mě vyhraný pro Davida. Střet je vyhraný pro Davida určitě, tam teďka ještě rozjede tou svou helenskou jízdou svobodný odvedence. Tam to zdrhne. A na druhý straně už vlastně není moc jednotek, který by to Daignovi vyhráli, že jo. Tam má ty jedny jezdce, ty tam pomalu jistě padnou na ty hoplity. A ten generál, ta šlechta s tím kopím dostane pak od těch šermířů, si myslím. Ještě uvidíme, co tam udělá ten charge tou jízdou, jestli něco teda, ale i tak těch jednotek toho Davida je tam teďka hrozně moc. Ale zase ty kopiníci teď budou zdrhat, takže ono to bude ještě dost vyrovnaný. Ale furt tam, ještě tam jsou jedné jednotky kopiníků. To jo, ale jedny jsou tam najede jízda. Ale buf. Viděli jsme podporu od generála. No, to by mělo být vyhraný. Ten už to pro nás jede tou helenskou jízdou. Oni potřebujou...
ztratí generála Dagona a bude hotovo. Ale potřebuji zabít toho, potřebuji zabít generála Dagona. Pokud se povede vlastně Davidovi zabít generála, tak vyhrál. Přesně tak. Ale tam má střelecký jednotky jako ten Dagona. Jo, ale podle mě s těma už jakoby potom vlastně nic moc neudělá, protože tomu naběhne jedna jednotka, nebo ty, ta helenská jízda do nich najede a ty skončí hned. Ale hey, vidíme, že ty peltasti Davida mají 100 kilů, což je docela dobrý. No, to je docela dost, a vem si, že vlastně Dagon tam použil veškerou jízdu. Takže si vlastně hraje s peltasty místo toho, aby tady podpořil svého generála, tam kdyby dal čár ze zad, tak to by bylo hodně dobrý. To by tam určitě pomohlo, ale ty peltasti si myslím, že... Ale už že tam posílá... toho nadělali dost, dva sloni tam teďka přišli. Už tam běží. A ještě se tady furt drží ty, ta šlechta s tím kopím, ale ta už taky nebude dát dlouho asi, Davide, protože Davide. Tam vlastně šermíři kterou obejít do záta a napadnout ho a ještě tam jedou ty sloni, to bude na to, rychlý na to. Teď. Wow, hezky, tak tohle dobře udělal, to je jako... Octavie, měj se, ahoj. Vlastně Dignovi tam se snaží střílet ty prakovníci do zad, ale to už teďka se nebude mít úplně zas takovou váhu. Ta helenská jízda to tam vyřešila, ty to tam rozjede ještě dozad a tohle si myslím, že máme hotovo. No ale ty peltasti 112 kilů, to je úplně famóza teda. To jako, to se povedlo. To je dobré využití. Tak a máme tady konec. Máme konec a David vyhrává první bitvu. Drahé vítězství, hezky. Takže David vyhrál, to jsem nečekal. Naštěstí jsem nevsázel. Ale ono, když se podíváš, jo, tak Dagon měl 1680 vojáků a oproti Davidovi ten měl jenom 1038, takže... To udělali hodně ty sloni, protože jsou drahý a vlastně pak nemáš finance na jiný jednotky, ale myslím si, že teďka ty sloni se tam, nevím, jestli úplně vyplatili, ale něco tam udělali, minimálně zaměstnali 3 nebo 4 jednotky, tam a jednu vyřadili, myslím. Tak, já se ještě podívám, co tady píšou, takže Mrdnoutku, ahoj, vítej, vítej. Cheesebook prohrál 2000, sadil si na Dagona, škoda, škoda. Ale vypadalo to, že by to mohl vyhrát, ale ten Epirus neboli David, ten měl lepší jednotky a dobře s nima manévroval. Dagon neměl nic, co by zabíjelo, no právě no. Neměl, no. Vlastně on tam ztratil ty noháče hnedka, který mohli dávat damage. Epirus je hodně silnej, to je. Dobrá tedy, takže máme tady první teda bitvu, takže David vyhrál, takže 1-0. Pomalinku teda se půjdeme přesunout teda na druhou bitvu, takže David bude hrát za Party a Dagon bude hrát za Masely. Měl hlavně slabou jízdu, ta lehká se nevyplatí, no jenže on to asi jediný, co oni tam tak mají, ne? I co se týká ceny. Kdo vyhraje, máte sázky, kdo vyhraje druhou bitvu, takže sázejte, jestli Dagon mu to vrátí a skončí to 1-1, anebo David vyhraje. Tak já si to tam dojdu do té bitvy. Partie Masely, já teda jako poskládaný to je docela stručně a jednoduše. Počkáme ještě tady, jo už tam sázíte, pěkný částky, výborně, tak vsadím zase na Dagona, pokud mu věříš, hele, sáze jenom na něj. Jo, ta střední kavalerie je hodně drahá, sázím na Party. No, já si taky myslím, že ty, i když tam Masely už jsme se taky přesvědčili, že nejsou špatný. Kenshi ne, nazdar. Tak já když tak přečtu tady zase Davida. A ty potom myslím. Teda zase Dagona. Takže máme tady u Davida sarmanční jízdní kopiníky. Má je tady jednou, co vidím. Má tady vlastně katafráky, tomu říkám, ale katafrakti. Má tady jako generála. Plus má na pravý straně indický váleční slony. Zase zajímavý. Líbí se mi ale, že vlastně berete ty slony. To potom zajímavější, když s nima to vlastně umíte hrát. A pak tady má zase ty peltasty, ty se osvědčily, ty jsou fakt jako dobrý. A má tady dvakrát žoldnéřský hoplity a ve středu má parčtí šermíře, takže zajímavá skromná armáda a hodně silná si myslím, takže teď může žáječku říct tady Dagona. Tak, na druhé straně máme Dagona, který hraje za Masily a má teda 3 jednotky hoplitů,
za něma Šermíře v Toraxech. Třikrát a zatím ještě vidíme teďka dvakrát jízdní kopytníky a jednu občanskou jízdu. Ale nevidíme ještě generál je tady ta jízdní kopytnice, no. Ta jízdní kopytníků. Tak jo, můžeme tak pouštět? Zapnout. Pouštím. Tak jedem. A nic nevydrží, nejlepší střední má nejlepší cenu, výkon. Dagon teďka asi útočí, takže se přesouvá dopředu. Kuba. David čeká. No hlavně Dagon nemá žádný střelecký jednotky tentokrát, takže vlastně mu taky nic nezbývá, mu musí jít. Tady se nám vynořili, tam má v lese skovanou ještě jednu jednotku, to budou asi šermíři, myslím. Oni se asi schovali, počkat, to jsou ty, co jsme viděli na začátku, to jsou ty šermíři v Toraxi. Jo, takže to je všechno, co má, teda asi schovaný nic nemá. Taky si myslím. Ale David přesouvá teda svoji armádu blíže a slony klasicky teda na pravou stranu trošku dál od své armády. A generála nechává teda vlastně tady s tou jízdou nechává zádu. Tak uvidíme, jak to teď dopadne. Sázky máte, takže teď můžete věřit svýmu favoritovi, ale... Jako ty armády nemají špatně složený, jo? Ne zase, že bych chtěl říct, že má jako, že třeba Dijkno má špatnou. Já si myslím, že i předtím na tu cenu asi udělal to nejlepší, co mohl, no, ale... Ale uvidíme. Posune se. Vidíme, že... Dagon jde víc doleva, z jeho pohledu teda. Přesouvá pěchotu všechnu. Víc na levou stranu, asi aby měl rush jenom z jedné strany. Zatím taková koukaná zase, z obou stran. Já tady si šoupnu nějakou formaci asi. Jo, on si tam dal... Hoplickou hradbu nebo se takový. Hradbu dal, no. A už já se rozpustil, jenom zkoušel, jestli fungujou. Jestli dělají, co mají. Tak, David se přesouvá. Se vším, ale vlastně vyrovnává tu řadu, co popošel Dagon do strany. Dagon to objíždí jízdou. Co by mě ten zajímalo, ty slony, jestli u toho kluci kecali, anebo si nevolali, to by mě zajímalo. Fantomku, nazdar. Tak, David teda jde a jde docela rychle. Stále jsou svěží teda, ale... Tak, po prostě kouseka už vidíme, že to kropějí ty hoplity, že už házejí ty své kopí. Ani se netrefili, ne? Koukám, že nic ne. Nic netrefili, myslím, no. Štíty ne. Trefili leda a trávu. Tyka zabili dvě jednotky. To je přesnej železňák tohleto, nejdelší hod. Ale už tam někoho sejmuli dva. Tak, Dagon tamhle přesouvá jízdu. Může dát Dagonovi trošku výhodu, že kropí po těch šermířích. Jízda vidíme, že jede. Ale souboj. Z jedné strany a vidíme, že sloni to obcházejí. Ale máme tady souboj. Souboj jízdy. Dvě jízdy proti jedný, to nevím teda. A hlavně ta jedna dostala, brutálně, dostala docela dost. To jako dostala brutálně, no. Tam ale... si myslím, že ta jedna jednotka těch koní půjde pryč, Davidova. No, měl by tam přesunout pěchotu. Kopytníky nějaký na pomoc nebo něco. To už by asi nestihlo, ale teďka, protože ty koně vlastně hnedka půlka byla mrtvá hnedka potom, co se srazili. A teď vidíme ty slony, kteří jdou, ty jedou. To je strašně brzo, vidíme, to neměl. Co si má udělají ty střelci. To je podle mě brzo ale to tam poslal. To jsou prakovníci jenom, myslím. No, štílovce, jak to jsou lukostřelci. Hele, ale ty slony tady projeli jednu pěchotu, nedali vůbec damage. Ani jednoho vojáka nezabili. Ale my se tam zasek. A on tam, a Dagon tam asi přesune všechny, co má. Ne, tak ne. On tak. S těma slonama jede najet ty kopytníky a sloni během toho ztratili kontrolu, takže ty si teďka budou běhat. Tam David už měl poslat jednotky dávno. Tím, že vlastně Dagon je zmatený, jak by se řeklo, tak by to jo. Tam měl poslat. Měl to tam poslat, dokud vlastně ty sloni něco to dělali. Teďka projeli, wow. Zabili teda 20 vojáků těch pěšáků. A teďka ty sloni budou běhat tam a zpátky a... Ale pobyli půlku těch střelců. Tak lepší něco než nic, ale... Spíš by to chtěl zaměřit vlastně ty by tam měli... hoplity, no. Přesně tak. A už Dagon tam během toho přesune ty svoje kopytníky na ty slony. Danny, nazdár. Vidíme, co ty sloni teďka, co to s nima udělá. Ty sloni držej docela. No, držej, no. Zatím se držej a během toho vidíme na prostředku... Přímej charge všech jednotek. Úplně všech, i střelců. Střelci nabíhají do fightu. Na 1v1.
Teď se zastavili, když ho začali bojovat. To jsem zvědavý, jak tohle to dopadne. Skoro. Čistě pěchota. Ale... A má Dagon dobrý výhodu těch jezdců, si myslím, který teď toho objíždí no. dozad. Hmm. Tam na té pravé straně to objíždí a si dá čár dozad, tak je... Tak tam určitě vyřadí ty střelce, kteří tam teďka nic nebudou dělat. Ale David tam poslal taky svýho generála, jsem zvědavý, co tam bude dělat. Ten se tam šprajc nebo ty... No. Což je škoda. Protože teďka je najede, teďka je najednou ty jízdní kopytníci a to bude bolet. Hele, podívej se, Dagon už tam jede čár dozad, tohle dělá hodně dobře. To dělá, tam vyřadí určitě ty střelce a ty jedny kopytníky nebo ty pěšáky. Si myslím, že tam to... Peltasti, no, ty to tam jako udrží jako štít, ale... Ale máme tady podporu od generála, což je dobře. Z obou stran, na jedný vidíme dokonce všechny možné podpory, co šly. Jsme to zabalili ty střelci tam. Ta jízda se tam drží, ten generál se tam drží a dokonce ty jízdní kopytníky rozbil. A najíždí s těma, ještě s těma, s tou královskou jízdou tam najel ty střelce. A tak on hlavně David má lepší jízdu, že jo? No jasně. Sice jenom jednu a generála, ale má jí. No bo jednu bohužel přišel na začátku trochu špatně. A vidíme, že David používá tu jízdu docela, že se snaží objížit, ale Dagon dělá to stejný. Stáhnul a zase někoho najede dozad a to dělá dobře. Další. To dělá hodně dobře. Kdyby to tam nechal, tak ta jízda nemá teďka účinek. Teďka uvidíme, co udělá generál Davida, který najíždí teda do těch hoplitů a do jedných těch šermířů. Rede, nazdár, kamaráde. A vidíme, že Dagon se s tou jízdou hnedka vrátil zpátky a hnedka tam najel pánský šermíře. Si myslím, že je dobrý teda. On se hlavně snaží podle mě Dagon obět a půjde zabít generála. Jo, vypadá to. No, to dělá dobře. A generál hele začíná, ten dostává, 14. Ten dostává, ten půjde pryč teď. To bude velká výhoda a to vidíme, že Dagon vyhrál celý ten střed díky té jízdě, kterou tam najel dozad. A jako ono mu skoro nic to. Nepomřelo, když se na to podíváš. Ne, skoro nic, no. Vlastně vyřešil to tam tou jízdou na tom středu, kde to rozjel ten střed a vlastně tam vyřadil 3 jednotky naraz, wow, že jo? Nebo 4. Tak, poslední jednotka, ta už by měla dostat, ta už to, bliká. Je to teda 1-1. No, zase jako takový rozdíl, co se týká jednotek, tam není. David měl 918 a Dagon měl 1080, takže... A když se podíváš vlastně, tak David... S těma slonama 139 kg, což taky není marný, ale poslali tam strašně brzo. Poslali určitě, ne, když se nefajtilo ještě, možná kdyby je poslal až potom, co se tam srazili na tom středu ty jednotky, tak by to možná něco udělalo. No. Kolko toho bylo? 2 zápasy, zatím jsme tady dali jenom Davida a Dagona proti sobě a je to 1-1. David měl v téhle bitvě špatně postavenou armádu. Co tam ještě píšete? Jinak Redíku na tom, byl jsem na tom Venomovi, no. A ta Duna teda asi bude daleko lepší. Tak, můžeš je vyplatit. Já si tady napíšu teda druhý zápas. Máš někoho vybranýho, na koho budeme koukat? Mám tady teďka natuklýho Boreše proti Falconovi, což je teda Samuel. Počkej, a to je ta Brikule? Jo. Brikule, tak to je Falcon a Boreš. Takže já si to tady napíšu. Takže Boreš versus teda Falcon. A Boreš teda bude hrát za Egypt. Dobrá volba. Ty mám rád. A Falcon bude hrát za Atény. Což je kupovaný DLCčko, ale... Tak, Brikule 2, tam zrovna si to tam dám zase, takže Boreš bude hrát za Maseli. A Falcon Bactrie. To jsme neměli tolikrát, viď? To jsme neměli, no. Není, a ten jsou v základní hře, fakt jo. Jo, čítal jsem, hej, za mě je Duna lepší jako Venom. No, jako ten Venom se za stolik nepoved, jako mně se to líbilo, ale...
Ne, Mikey, no je to pořádku, je to pořádku. No, je to v tom DLCčku, já si taky myslím, že to je v DLC, ale to už jsme potom říkali, že to necháme vej, když už to teda máte a používáte a hlavně vlastně hodně těch bitek je zajímavějších, když tam ten Epirus teda je, no. Tak, já tam zapnu teda tu brikuli. OK. Háječku. No, já už to mám zapíjel, čekám. Počkej, jak já to zapnout. Atény a Egypt jsou skoro stejný, co se týče síly. Tak, tyjo, 16 minut, to jste se protahovali. Jdem koukat, skládat Lego. Jasně, skládej a koukej se na nás. Tak, tohle to máme. Já tady vidím jenom jednu armádu. Teď jsem si říkal, tak, co se to děje. Ta druhá je skovaná tam nahoře v lese, bych řekl. Tak, já tady teda mám Egypt, což je teda Boreš. Klidně je můžeš říct tentokrát, vždycky říkám tady to z té svý strany. Dobrá, tak já řeknu Boreše. Takže jako generála tady máme tolemajskou jízdu. Vedle ní máme občanskou jízdu. Na druhé straně vidíme další dvě občanské jízdy. Pak tu máme galacijský šermíře, karijský sekerníky, šermíře v toraxech, jsou tu pětkrát, a na konci máme další karijský sekerníky. Tak jo, pouštíme? Tak pouštíme, teď. My jsme byli polovinu času na pivu, tak to je v pořádku, to je v pořádku. Ale asi to trošku zrychlíme, nebo... Já bych to taky trochu zrychlil asi, protože jinak budeme čekat asi dlouho. Tak si to dáme na tu... Na dvojku, na tu nejrychle... jo? Na dvojku. Teď. A až potom, když tak řeknu stop, jo? Až něco jasný, budeme vidět. Pak řekni... A pauzem to úplně, jo? Když tak. Uh-huh. Tak, jednotky jdou dopředu, což je pořádku. Vidíme, že se přesouvá dopředu Boreš. Nebojí se toho, s jízdou dopředu. A oni se možná domluvili, ne? Zase, že půjdou na rovinu, nebo... Nevím. Tak jak to bylo předtím, no, toho, jak Kuba. To staví. Nebyli jste domluvený? Ne, jen aby předtím se taky domlouval, tam Boreš, Přemysl s Kubou. Se nám tam vynořou první dvě jednotky. Občanská jízda a parkovníci, zatím to je jediné, co vidím. Vůbec jsme nekecali. Dobře. To přemýšlím, bychom to dali na trojku, ne? Počkej, když teď už něco... Něco se tam vynořuje, ale to jsou další prakovníci. Maximálně na tom pivu jste se domlouvali? Dobře. A možná bychom to mohli šoupnout na trojku na chvíli. Tak teď dáme... se tam vynořují teda šermíři dvoji. Jo. Prakovníci další. To vypadá, že... Samuel zaujal kopec a nehodlá se ho vzdát. Já bych se taky nevzdal, abych se ho držel. Hele, každý kámen bych tam držel. Tak, hele, dáme to na trojku chvíli? Dáme to na trojku, tak teď, jo. Teď. A pak to ještě tak stopneme, jo, úplně. Jo, úplně. Vidíme, že vlastně Samuel zabral ten kopec před tou loukou. A Boreš staví linii a čeká, přesouvá se to víc do strany. Falkůnek nám nechce vlastně... ukázat armádu. Tak, hele, možná to stopne, ještě ne. Ještě ne, nic nevidíme. Boreš vlastně se přesouvá všechno tak, aby šel víc z boku, aby nerašoval vlastně tu přední linii, která tam je skovaná bez tak v lese. A teď se nám všechno vynořuje. Tak já to stopuju. Tak to stopujeme, teď. Já mám 10.30. Já 10.29. Takže můžeme to asi pustit, ne, pomalu. Pustíme to normálně teď. Tak, konečně jsme se dočkali. Ahoj Patragone, jak se vám líbily moje zápasy? Hele, bylo super. Líbilo se nám to. Skončilo to teda 1-1, ale fakt dobrý jako. I ty, i Dagen hráli jste dobře. Občanská jízda tam vzadu, Samuelova to objíždí někam. Spíš někam dozadu zase, ale. Zase schovaná. Boreš tento zabral tak, aby byl jako víc z boku. Ne, aby nešel čelo na čelo. A či jízbu sázel proti tobě, Davide, hele. To je pacholík, viď?
Boroš bere svoji jízdu a posune ji víc doprava, kde viděl nejspíš ty jezdce Samuela, aby mu tam nemohl hned dozad. Ale Boroš se, přesouvá. Přesouvá armádu naproti, Samuelovým jednotkám. Sakra, strašně by mě zajímalo, co tam je Falconovi. Ty Samuelovi. To ještě bude čekaná teďka. Tam vidíme ty jedny prakovníky, který začínají střílet. Ale máme tady první střelbu. Ani to s ním nehnulo. Ale ty praky tam asi nic moc neudělají. Tam ty šermíři mají veliký armor, no. Možná nějakýho ptáka tam se jim mohli cestou, ale... Shield wall, přesně tak. Ještě zvolil zeď, aby nedostali vůbec damage. Nevím, podle mě jako Boroš ani neví, co on tam má, takže on to je těžký. No to je těžký, jako běž tam, vej, když nevíš, co tam je. Jasný, no. Tak víme, že tam je někde schovaná jízda a prakovníci, myslím troji. Kteří se jaka přesouvají teda do boku, aby je mohl najet Boroš jízdou. Prakovníci se přesouvají jízdu. Víc dopředu asi, aby mohli střílet víc. Ale už konečně se od další prakovníci. Ukázali další. Jsem měl střílet proti jízdě. A nevím, jestli bys taky něco udělal, jako... Posíláš takhle dopředu, jo, úplně. Jo, snaží se sejmout generála, jo. A jenže tam taky podle mě neuspěješ tady tím. No jsme to spletli, ten na tom kopci je čízbu a ne Samuel. Ne, já jsem to říkal, já jsem ti předtím to říkal, jsi mi neodpověděl. Falcon je vlastně čízbu. To se omlouvám, to jsem popletl. Špatně si píšeš ty poznámky. No, já to tady mám napsat. Já si vždycky píšu radši každou bitvu zvlášť a... Já jim mám taky napsanou, že to napsal jsem si, že to je Samuel, víš. Tak, Boroš jde konečně kupředu. Vidíme asi střed konečně. Ale i tak ještě... On možná bude těma svýma jednotkama, který můžou něco házet, tak bude se snažit něco postřílet málo. Proč podle mě ty prakovníci tam takhle nic neudělají. Tak, jízda to se snaží objet, ale tamhle i Falcon se snaží v lese tam něco přesouvat, tu jízdu samozřejmě. Koukám na to, že tam něco má. Já jsem tak vymýšlel, co vlastně chci udělat, proto jsem čekal. No to jste čekali hodně dlouho teda. To je... Ale jako evidentně ty ztráty nejsou žádný od těch střelců, i když jako něco už tam padá teda. Tady uvidíme asi fight na pravý straně, uvidíme fight. Jízdy, občanský jízdy. To nevím, jestli je dobrý teda posílat tam jednu jízdu jenom takhle na průzkum, když tam jsou tři, pokud se nepletu. A bych tam viděl jednu. A ještě generála k tomu tam. A už vidíme charge. Toho generála, kdyby tam chytil, tak by to bylo asi dobrý. A už se stahuje, to dělá dobře. A tam je jedna, dvě jednotky jízdy. Tohle dělá dobře. A možná uvidíme první střed. No dobře, to neudělal. Černíři v toraxech si to spolu rozdají. Ale posílá tam i generála, což je dobře. A jedny tady šermíře, no, nevím, to asi nestihnou podle mě tam dojít ani. To teď se podívej tady na tu pěchotu, ne, jak pálej tady proti sobě. Koukám na to, a tady se budou masit generálové. A teď se zastavili. On nezastaví, bude s nima házet ty oštěpy asi a... Já se spíš podívám tady na tu jízdu, tady ten souboj by mohl být zajímavější. Tam jsou generálové a vidíme, že Boroš tam přesouvá ty pěšáky jedny, asi aby to rozhodl ten fight pro svůj prospěch. Upřímně tu jízdu jsem zahrál tam dobře, ale já jsem tě právě viděl, jak zdrháš, to si udělal dobře, když jsi viděl vlastně protějšek, ale potom jsem si nevšiml, jestli jsi tady zasek nebo jsi to udělal schválně. Jemu se nepovedl ten charge, to bylo jediné, o co šlo. Aha, jasně. Jo, oni jsem tam zastavili, vlastně on je chytil a pak je najel tím generálem tu občanskou jízdu. A na středu vidíme, že se Boroš přesouvá všema jednotkama. Dvěma tak, aby šel dozad a dvě přesouvá zbytek přesouvá na čelní střed. A jednu přesouvá úplně na druhou stranu. No hlavně Boroš má ještě na levý straně jízdu, což vyčkává, abych potom šel sejmout ty prakovníky. Teďka s ní jede asi na ty prakovníky, bych řekl. Což já dobře. A na druhé straně ta jízda už jedna padá a bude tam generál sám proti třem jednotkám.
což si myslím, že ztratit takhle generála hnedka... No, věnoval ses hodně středu, ale nechal si tam asi nejspíš zabít generála. A to je chyba, ten generál to je základ. A teď vidíme, že ty jedny jezdci najedou ty prakovníky, do toho tam jdou i ty šermíři, který pak budou moc veselé běžet dozad. Hele, souboj na levý straně jízda. Bodeš to tady krásně tam chytil. Tam je zase, tam to chytil dobře dozad. Teďka. Ještě tam jde rovnou s tou pěchotou. Tam to bude bolet. Tady na asi Falcon máme... přijde o jízdu. A co ten generál, ty se tam drží stále na té pravý straně? Zatím se drží. Ale už má jenom 24 vojáků. Jo, on se snaží tady chargem na toho generála Borešovo, ale to asi nezachrání. To si nezachrání, ten Borešův generál je plnej. Skoro a ještě ty dvě jednotky navíc tam teďka přijdou zase dozad tomu generálovi od... Ta pěchota, ne? Tam, od Čizbua. Jak stojí? Tam je po generálovi a pak bude moc s těma jednotkama jít dozad. Ta pěchota... Vlastně mezi tím Boreš ještě přesouvá jednotky tak, aby napadly dozad ty šermíře. Tam si myslím, že to je hodně rozehraní od Boreše. Krásný souboj. No hlavně ještě vlastně Boreš tam má pěchotu, ta tam taky něco málo dá. Škoda, že tam nejsou kopitníci nějaký, to by tam úplně vyčistili jak... Jo, má sekerníky u těch prakovníků. A teď vidíme ten charge tý pěchotu tam. Konečně. A tam bude mít Boreš výhodu tím, že půjde těma jednotkama dozad. Chci si tam teďka Čízbu má taky dvě jednotky, které budou rašovat dozad. No záleží, jestli toho využije, hele. Záleží, jestli toho stihne využít, než se vlastně Boreš přesune se všem, co má a půjde s tím dozad, protože teďka už jedou ty dvě jednotky jezdců, ještě další šermíři tam dojdou vlastně ze zadu, jak porazili ty jezdce Čízbu a... Tady potom dá charge dozad a Falcon je v rejži. Ale zároveň líbí se mi, jak tam ty jednotky, jak tam teďka ty šermíři, jak se s nima snaží jít úplně dozad, ale Boreš na to reaguje vlastně, že ty svoje šermíře neposílá znova dozad, ale posílá je, aby to celý obešlo. Wow. A mezi tím už tam dojíždí ta jízda, která teďka najede ten střed a to bude bolet. Ale tohle ty Falcon jako udělal dobře, jako nic jiného mu stejně nezbývalo, ale je dobrý. Nic jiného ani nezbývalo, no. Ale teďka vidíš, teďka vlastně on tam ty sekerníky podpořil tím generálem, což si myslím, že bude bolet. Jo, a hned to stahuje. Boreš to dělá strašně chytře. Boreš fakt, dělá dobře. Fakt dobrý. A teďka už ty šermíři tam jdou do těch zád a ještě to pokropili. A už jsou v zádech. Tady škoda, že vlastně teď není generál, aby podpořil svoje vlastně válečníky nebo bojovníky. Ještě má vlastně Boreš nahoře ty sekerníky, tam už to taky vyšle. Jo, ty tak... ještě přijdou a něco chytěj. A jinak ten střed je zajímavý, proběhly taktický move těch jednotek. Ale i tak, když si vezmeš, tak vlastně Falcon přišel o generála a i tak ta pěchota se stále drží, jakože by bylo hodně vyrovnaný, no. Je to tak. Lituju toho, jsem se do toho turnaje přihlásil, proč, jako hraješ proti Borešovi, ten má nahráno jako prase. A hraješ dobře, hele, hodně dobře. Pořád prohrávám, tak to neber, tak učíš se. Tak vždycky musí někdo vyhrát a někdo prohrát. Tak. A myslím si, že jako zábava nějaká byla, takže jsi to užil, to je jedno, jestli si prohrál, vyhrál. Prostě užil jsi to a to je důležitý. Boreš už tam teďka přitahuje tou jízdou jenom a dokončuje, co začal. Ještě tam do toho přišli ty sekerníci, teda šermíři, kteří vlastně zabili generála. No, Boreš má ještě jízdu na tom kopci, ale to asi už využívat nebude. No, on s tou jízdou vždycky najede, vrátí se. No, hlavně generál už má 19. Ale jako držej se strašně dlouho, viď? Držej se dobře, no. Ale teďka to tam rozjeli ještě ten charge tý jízdy. Wow, hezky. Tak a vidíme finální nájezd generála asi a ten to končí. A je hotovo. Tam už je hotovo. Těsné vítězství.
Boreš měl 1200 mužů a Falcon 1230, takže vyrovnaný. Vím, jsem zvyklý, jenže mám pocit, jako bych šel do předem vyhraný bitvy a nic se tam nenaučím. Hele, ber to tak, že nevím, jak dlouho si hrál Rom, jo? Nebo jak seš v tom dobrý, ale zase, viděl jsem tady od tebe hodně dobrý tahy, jakože si třeba neposlal zbytečně dvě vlastně jednotky do jedné jednotky, prostě si tu vzal tu jednotku a snažil se to obejít, jako odehrál jsi to dobře, akorát teda jediný, jestli jsi nechal zabít toho generála, což ten dělá vlastně v Rom, nebo všeobecně, v Total Warech strašně velkou vlastně, strašně velký problém, že když vlastně přijdeš od toho generála, tak ta morálka se rychle zlomí. Jako v Shogunově to je ještě horší, tam jak přijdeš o avatara, tak ale ta bitva končí během ani ne minuty, tam to padne hned. Ale tady se zdržel, hele, dobře jsi to poskládal, hezky jsi to odbojoval, takže vůbec to takhle neber, hrál si dobře. Tak, jdeme se podívat teda na druhý souboj. V Romě je ještě ztráta generála docela v pohodě, no, jako oproti Shogunovi, tak tam jak přijdeš o generála, tak tam ti to padne fakt jako do 30 vteřin, tam prostě se to zlomí, začne blikat a je hotovo. Tak, máme tady teda Boreše, který bude hrát za Maseli a Falcon za Bactrii, na kterou teda se těším, to jsem zvědavý. Co jsme ještě neviděli ani. Podle mě jednou jo, ale nevím, jako moc lidí to nebere. Jsem přemýšlel, jestli si koupit Rom 2 nebo Shoguna, ale pak přišel ten turnaj a to rozseklo. No, tak až bude Shogun, tak ještě rozsekni a kup Shoguna. Phantom... Čísbu nesázej na své zápasy. No, ještě to, no. Taky už by si mohl zvednout tu kvalitu. Hele, zkusím to příště dát, no, nevím, jestli jak to pojede. Taky potom... Ale zkusím to do příště zvednout. Tak, já tady dám zatím ty brikule, až budu ve hře, jak to stopnu, jo? Jo, já už jsem ve hře, mám to pauzlí a už tady koukám na armádu. Nejsem tak bohatý, takže chceš vlastně ty na zpátek si nějaký, ale ty tam vlastně nic nevyhraješ, protože si nikdo nesázel. Ale tak, máme tady teda Maseli na mý straně, což je teda Boreš. Já se radši koukám, abych náhodou zase nebyl za blba. Shogun je levnej, počkej na slevy, brzy jsou Vánoce, tak. Tak, Boreš tady má teda jízdní kopiníky jako generála, pak tady má masilijskou jízdu, má ji tady třikrát, pak tady má jedny galští lovce, hezky. Má tady šermíře, má je tady třikrát, čtyřikrát, pětkrát šermíře a jednou kelští válečníky, dvakrát a jedny sekerníky. Dobře poskládaná armáda. Za zkoušku nic nedáš, jo, ale já už jsem chtěl, protože jsem nemohl teď streamovat delší dobu, tak zase to tady nechci riskovat, víš, aby to blbylo, takže to dáme příště, budu mít nějak víc času. Dobím, a k tomu jsem sadil na se sestrou o 550, že dokážu udělat do Vánoc prkno jednu minutu. Vůbec nevím, který prkno, ale věřím, že to zvládneš. Tak, ale pustíme to. Můžem. Tak pouštím teď. Dáme si na to monstra. Boreš vlastně zvolil úplně jinou strategii než čízbu, protože čízbu měl všechno v tom lese, že ho schovaný. Až to Boreš to rovnou dal na tu louku, na levý straně. Jo, ten cvik, aha, to dáš. To si možná musím zase o něco zrychlit, ne? Patras. Počkej, cože, co? Že můžu možná zase o trochu zrychlit. Na dvojku dáme radši, já tady ještě čtu něco, jo? Jo. Teď. Tak pouštíme na dvojku, jo, teď. Plank cvik, že si len na špičkách a na rukách. Ty brděl, bych nedal. No, budeš to všechno přesunout jako předtím vlastně na tu louku, do strany. Čizbu asi je zase v lese. By mě zajímalo, jak vyzeráš, když nedáš ani minutu. Hele, už se vám tady něco ukazuje. Ale zpomal to, jo? Zpomal to. Zpomaluju, mám to na normální rychlost. Ale máme tady souboj. Střed jízdy. Bakterijských urozených jezdců proti masijský jízdě. Kolik máš schválně minut? 9.08. Já mám 0.4 tady, tak já to stopnu, mám 0.3, jo? Jo. Tak no já taky, tak to rovnou tak to půjde. Pouštím, dobrý. Tam se nám zmasakruje jízda hnedka. No jako na to, že nevidíme... Teda má, ta bakterijská má výhodu, protože tam ta... Masilijská ta padá hnedka. Borešovi tam jdou ještě úplně všichni pěšáci.
takže tam uvidíme asi rychlej masakr jízdy. No tady, kdyby se teda tomu Falconovi povedlo zabít vlastně generála, to by to bylo úplně super, jako to. Ani bych mu nenadával, že obětoval jízdu. Ale toho generála on tam nezabije, ten se tam udrží. No hele, má tam dvě jízdy. On už je stahuje, jízdy stahuje, protože tam přišli pěšáci. Generál to přežil. No a tady Falcon ztratí jízdu, to je škoda. A tak je to jedna jízda za jednu a i když ta rozdíl té ceny bude asi vznát. No spíš než to je, že teda nevidím ještě Falconovu armádu teda. Ten má zase nahoře v lese určitě. Ale ten generál stále ho nahání, no, jako to by bylo dobrý ho sundat, ale už ho stahuje Boreš. No, tak to já se můžem zase trochu zrychlit, když vylezou z lesa. Co ty na to? No, jestli ho zrychlíme, počkej, tak to dáme na dvojku jenom, jo? Jo. Teď. Víď jo, Mikey, no to je easy. Rakovníky jedny na kopci. Tak, na kopci teda vládne Falkůnek náš. A Boreš vyčkává, takže asi nejspíš přemýšlí, jak by Falcona dostal z té hory. Po druhý. Tam vidíme dvoje jednotky. Vše zase nevidíme, se schovali. A už vychází z toho lesa. Ale zase dobrý je, generála úplně na kraji mapy. No ale dobrý je, že Boreš vlastně přišel o jednu jízdu, takže je pro Falcona docela dobrá zpráva. Ne, teď už jsem věděl. Teď se tam vynořili všichni ty pěšáci. Horalové, rakovníci. Ale já to zpomalím, jo? Hodně. Teď. Jo, teď. A vzadu vidíme ty slony, jak to objíždějí. Úplně celou mapu obchází s těma slonama. To je má hodně daleko teda, ale. Seď sám s nima plazí, čověče. S těma obrněnýma slonama. To je zrovna Falkunku, to si měl mít toho generála tady poblíž někde. Nebo zrychli v tom lese, ale on je neviditelný, ne, pro Boreše? Nemá tam značku, že by byl neviditelný. To jsem udělal chybu s těma slonama. No to jo, no, ty sloni jsou tam zbytečně prostě pryč, že jsou mimo tu bitvu a než tam přijedou, tak to dost možná bude rozhodný, protože vlastně Boreš tu má velkou převahu, co se pěchoty týče. A ještě tu jízdu tam má připravenou, kterou bude zase rozjíždět do boku. Už na to jede. Jsem zvědavý na tu pěchotu. Já to slona viděl. Charge. Jo, protože generála vidíš, jasně, chápu. Ale Boreš se ho snaží zase s jízdou obět, což dělá dobře. Přesně tak. A víš, že tam vlastně jsou teda skovaný dvě jednotky jezdců, ale z toho ta jedna jednotka má 12 nebo kolik vojáků, to už není moc. Teď se tam všimnul tý jízdy. Čizbu a přesouvá ty horaly do strany, čehož Boreš využívá hnedka na začíná útok. No trošku to schytává, ale wow, hezky je tam teďka pobyl. Ty kopí udělali hodně, když si všimne, jestli si všimneš. No ale ty šermíze ty dostali úplnou brutalitu. Ty dostali hodně, no. Boreš už tam všem nabíhá, rovnou tady jede dozad tou jízdou jednou, která to tam rozhodne ten pravou stranu a Boreš bude mít otevřenou, celý to jedno křídlo bude mít otevřený. Aby mohl jít dozad nepříteli. Vidíme pomalu nás tady těch jednotek do boje a tam ty všichni ti horalové rovnou balej. Ty padnou ty horalové. Do toho jízda najela ty prakovníky, kteří tam zase dali 0 kilů, že jo, dali jich 6. Tohle by asi rychlý. A na boku vidíme střed jízdy ještě teda, kde je znova Borešův generál, ale... Tam se povedlo Borešovi vlastně vyhrát tu pravou stranu a teď se to jenom roluje. Teď se to bude jenom postupně rolovat dál a dál, vlastně už všechen ten střed utíká Čizbulovi a Boreš může jenom nabíhat tam a zpátky dozad. Tomu ještě teďka jedna ta jednotka těch šermířů Čizbulových, tak běží dopředu a nechá se rozjet jízdou teď. Hezky zahráno, hezky to Boreš to zahrál. Boreš to zahrál dobře a sloni teprve teďka přicházejí. Jestli zase sloni udělají klač a vyhrajou celou bitvu ještě, tak to bude zajímavý, ale... No, ale to asi ne, těch je strašně moc. Trochu tomu vzhledem k tý sásce Čizbu a nevěřím. A Boreš vlastně vyřešil celý ten střed mapy jenom tím, že dokázal porazit na jedné straně ty sekerníky a oběhnul dvěma nebo třeba jednotkama dozad. Ne, on si tam vlastně vyčistil tu pravou stranu, ty horalové, nevydržel ten charge a bylo.
Můžou sloni. Sloni jdou do akce. Ale třeba ty sloni jsou strašně dobrý, jako fakt jako dobrý. Teďka sloni naběhnou jedny hezky, pišáky. Hezky. Co to udělá? Ale hezky je tam takhle zmuchlal. Pár jich pobyl těma slonama, ale ty sloni se zatím drží. A už ta jeden slon se vydal na výpravu do středu armády. Hlavně Boreš tam dal zápalný, takže to bude ještě pro ně kritičtější, jo? Přesně tak. A tady už přesně jak upozorně můj teďka, který to sleduje se mnou. Tady žádné jednotky, které by čizbově ještě zachránily bitvu, už nejsou. Tam už je všechno pryč. Tam jsou jedni šermíři, kteří tam půjdou do střetu s třema jednotkama. Tady to. Ale sloni, jako... Ty sloni jsou tam sami už. Ale snaží se, viď? Jako jednu snaží jednotku dal pryč, viď? On ty slony ani nemůže ovládat, ale myslím, že se mimo kontrolu nemůže. Teď. Takže teďka, kdyby je naběh těma šermířema, tak by je zastavilo vlastně. Ty sloni jenom běhají tam a zpátky do kolečka. Ještě jim hoří prdel. A už umírají, už to dostávají. Sloni zase nebyli použitý. Žunul si z toho jednoho slona tady u těch střelců. Jo, koukám na něj, jak tam jde na ty střelce, proběhnou ty pořádně. Nazdár, já jenom projdu, nechte mě bejt. Ty střelci mají opět dva killy a myslím si, že oba dva ty killy byly na těch dvou slonech, co tam leží opodál. A hezky, ale hezky jako snaží se jako Falkůnek, snaží se. Ty střelci tam to... A už tam běží s pěchotou vší... Ale 107 killů. Obě zastavil. Kdyby tam vlastně toho generála měl dřív, tak by mě zajímalo, tak co by tam udělal jako. Určitě, kdyby tam s nima nějak rozběh stranu jednu, kde vlastně prohrál, tak si myslím, že se by tam mohli obrátit. To teď bych tam jenom klikal jak splašený. Aby běhali. A on je furt nemůže ovládat, si myslím, takže on může klikat, ale on to půjčemu. Vidíme, jak dlouho se sloni tady proti těm desítkám, možná i stovkám vojáků budou držet. Ty jsi zapomněl klikat, no to je škoda. Tak jako mohl si tam udělat ještě takový bordel. Hele, ty sloni na sobě mají kilu. Teďka, že mají drtivou převahu v té bitvě, jo? Už jsou zase mimo kontrolu, tak už nemají drtivou převahu. No ale padají. Podívej se, 200 kilů, to je úplně krásné. Jo, ty sloni to rozjeli tam, kdyby vlastně šli do akce dřív, tak si myslím, že to mohl být rozhodující faktor, ale Boreš to zahrál fakt dobře s tou jízdou a s tím napadením z boku, kde vlastně vyřadil úplně všechny jednotky čizbu a jeden slon ještě se drží, poslední, který teda běhá jako drak. No, ten jede, hele. A už to zabalil. A už to schytal. Škoda, hele, takže Boreš 2-0 a ten sloňák teda 200 kilů, hezký, fakt hezký. Se chci naučit pracovat s jízdou, ale nemám koho, kdo by mě to naučil. Kdo by mě učil. Tak se domluvejte i mimo turnaje. Nemusíte hrát jenom, když je turnaj. Prostě si domluvte, jestli nemůžete si zahrát a zahrajte si společně, proč ne? Já teoreticky bych mohl si s tebou třeba zahrát v neděli dopoledne, třeba kdyby si chtěl. Já se budu vrátit sobotu, ale v sobotu bych chtěl zapnout stream k večeru. Ale co je to tu za prcátora? Šáne, vítej, ahoj. Neříkal náhodou Matt, v kolik bude zapínat. Tak, ale i tak, Boreš teda vyhrál 2-0. Majkino, já ho naučím, aby nenervoval, ale by byl v pohodě. Ahoj všem, a ne. Ahoj, Šáníku.